Ahoj děti! Na straně nadepsané m, plný čtverec, pokračujeme druhým cvičením. Vy už čtete zadání, ta chvíli počkám. Nahlas čtete zadání a slyším, hm, různě to říkáte. Říkej, vypravuj, povídej. Ano, všechno tohle to znamená pusinka. Tak co budete vypravovat? Jsou tady čtyři obrázky. Hmm? A každý ten obrázek je z nějaké jiné pohádky. Z jaké pohádky je tento první obrázek? Správně. O červené karkulce. Tady, to je o tom klukovi, o obudulínkovi. Tento obrázek patří do které pohádky? Operníkové chaloupce. A tohle může být trošku náročnější. Do které? Zase nějaký kluk. Mhm. Do které pohádky? Výborně, osmolíčkovi. Tak, nyní si vyberte jednu pohádku a někomu ji vypravujte. Vyberte si tu, kterou umíte nejlépe. A já si myslím, že si každý rád poslechne od vás vyprávěnou pohádku.